A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Jiří Vyhorálek. Jiří Vyhorálek, kdybyste to náhodou nevěděli, velmi frekventovaný herec a... Ale taky muzikant jsem koukal, že vy hrajete taky, máte nějakou kapelu, že jo? Občasně, no, tak mám takovou kapelu. No, hrajete na kytaru. Hraju na kytaru s kapelou, no. Jo, vy jste mohl tady pak předvíst, jak hrajete na kytaru. Bych musel kamarády vzít sebou. Proč? Máte kytaru, stačí kytara, ne? Kytaru nemám, nikdo mi neříkal. No tak to ani nechám se na tamhle kytara, no tak potom, až potom, no. Vy si mohl rozmyslet, co chce zahrát. Dobrý. No. Ale vy teďko máte zajímavou práci za sebou, to teď pojde do televize. To je ten seriál, že jo, sedm pater, nebo kolik schody pater? Sedm schody k moci. Nebo tak. K moci. A to je vlastně volně na motivy premiéra Nečase a Jany Naďový. Ne. Ne. Není? Volně, jestli... Tak je to prostě normální životní příběh takový. No, tak on byl lidi předseda prostě vlády, tak to bylo divný. Příběhy, no. A tohle se zrovna trefilo, že to připomíná zrovna. Počkejte, my tady možná... z toho máme trailer, se na to podíváme. No, ne, ale teď na tom nic není, no, tak to se stane každému. Mně to taky přijde, že na tom nic není. Na tom nic není, ale naopak je to, podívejte, tady... Je to moje čisté svědomí. Z nuly až na vrchol. Nepouští si tohle k tělu, až moc ambiciozní. Nejočekávanější seriál přichází. To se mi právě líbí. Sedm schodů k moci. Premiéra od 28. ledna na Primě. No a co tam hrajete za postavu? Tak já tam hraju... Jako pracovně. No pracovně, nejdřív je to ministr kultury a pak je to postupně až premiér. No tak, podívejme, no tak je to... No, jako připomíná vám to něco? Je to Nečas, jak když vyšije, hele. No. Když se to říká to nemenovat, nebo tak nějak... Ale to nevadí, protože by se nemenovalo, tak je to tak na jako, motivy volně, no. Může to, dejme tomu, někomu, to... nějakému hnidopichovi, to může pana Nečase připomínat možná. Ale on není nějak chráněný, to si můžete vyjádřit jako dramaticky nějakou postavu. Nehledě k tomu, kdyby se to udělalo úplně autenticky, no tak možná by to... A byl jiný žánr, mohl by to být horor možná dokonce, no. Nebo něco takového. Mohl, ale jako, fakt je to jenom prostě, ta postava v tom seriálu se jmenuje Vichr, jo. To vůbec... Proč to tak zdůrazněte, jako... Vůbec to nikoho nepřipomíná ani prostě tím jménem. No, že prostě Nečas a Vichr je úplně nevěděl. Jo, mohl se jmenovat Sluníčko taky. No počasíčko je no, hlavní je, že to souvisí s počasím, aby jsme věděli. No, něco. A ta kráska jeho se jmenuje jak? To se jmenuje tam, myslím, Anička se jmenuje. Anička, ta nemá příjmení ani, no ono není potřeba, že jo. No tak jak se vám to hrálo dobře, ne? A já jsem koukal takhle na tom traileru, vy jste mu podobnej trošku, jako. To vybrali dobře. Tak já jsem říkal, že režisérovi Chlumskýmu jsem moc děkoval za tu příležitost, že si všiml, že má někdo kulatý ksicht a nosí brejle. No, tak jako... no to není jenom, tak se podíváme ještě, ne, tak ale ne, že bychom dělali přímo srovnání, ale trošku jako podobný mu jste. No trošku. Tak jsou herci, kteří mu podobný nejsou, třeba já, ale vy... Kdybych si nebral čočky, ale brejle, tak vám je hned nasadím a mohli bychom to vyskoušet. Mám pocit, že jsem u Nečasů doma úplně. Já jsem nevěděl, kdo to je vůbec. Jsem říkal, to je Nečas nebo Vyhorálek, no. Jsem ani nevěděl, prosím vás, jste mu podobnej velmi pěkně, to je hezký. Ale na tom nic není, to tak život přinese a pak se to volně zpracuje. To volně se... zpracuje, jenom aby to jako na motivy a tak. No, to se nedá brát tak jako úplně vážně. Jinak vyhrajete velmi seriózně v divadle Na zábradlí, že jo? To hraju už. Přes 10 let, ne? Skoro jo, no. Já to nepočítám, tady ty věci. No, to je ohromný divadlo, protože tam se dá hrát opravdu civilně. Přesně tak. My jsme tam taky nějakou dobu krátce působili. A krásně. No, ale tak to je příjemný, to je vlastně skoro jako v pokoji. Je to úplně přesně jako v pokojičku, je to tak můžeme se bavit vážně chvilku teďko. Já jsem zatím od začátku nějak jinak nemluvil. Pardon. Já jinak nemám. Já vám teda dám napít, o tom jestli jste nějaký... Ne, já nejsem... Jste přetaženej, nebo co? Nejsem přetaženej. No ne, že se vám... Vám se třepe ruka, mě ne. Ale mě se třepe pořád, já mám Parkyho.
promiňte. No, ještě mi do ní bac. Tady máte, prosím vás. Děkuju vám moc krát. Ale prosím vás, já jsem koukal, to je zajímavá věc a všiml jsem si to až teď u vás. Vy pocházíte z Třebíče, že jo? Pocházím z Třebíče, no. Z Třebíče jsem se díval, pochází asi 30 herců. Mm. Včetně Miroslava Donutil a... Ten se tam narodil, no. Jste se tam nenarodil? Jo, to takhle. Miroslav Donutil se v Třebíči narodil, ale dlouho tam nežil. Takhle. Ne, počkejte, vy jste se tam nenarodil? Já jsem se tam narodil. Takhle, aha. Takže jste upozornil na to, že na rozdíl od vás se tam Miroslav Donutil narodil? Ano. Já jsem chtěl... Ale máš! Já jsem chtěl jenom říct, že spousta lidí se tam narodilo a některý z nich, včetně mě, tam žila dlouho třeba jako... Ale já jsem některý nemluvil o tom, jak tam kdo dlouho žil. Já jsem vám řekl, že z Třebíče pochází, to znamená, že se tam narodilo... Já jsem úplně v prdeli, já nevím, na co se mě ptáte. No, tak... Aby jsme si řekli upřímně... Ano, je to herecká líheň, dobře, no tak... Tam jste mířil, nebo... Nevážně, tak ne, já vám nevážně. Řeknu... Teď... Vážně... Hele, zatím s výkřikama vážně tady děláte největší joky. Ale tak jenom, abyste měl představu, Miroslav Kopečný, Miroslav Donutil, Helena Kružíková, Jiří Pecha, Věra Nerušilová, Antonín Molčík, Míla Myslíková, Milan Rýs, no 30. Tam je něco ve vodě nebo v zemi. No. Olda jako... Navrátil taky ještě. Olda Navrátil. Miroslav Mejzlík. Jako tam je 30 herců, se tam narodilo. Jako dalo by se to nějak vysvětlit, ale ne u všech. No. Ty Dukovany se začaly stavět později potom. Ale nejvíc herců přibylo po Dukovanech. Čili je tam tepleji asi. Ale vy jste šel z Třebíče, jste šel na konzervatoř do Brna nebo kam, ale jste byl v Brně, že jo? No, tak... vlastně dohromady 25 let jsem si v Brně vodžil. Vodžil 25 let? 25 let na tvrdo v Brně, jo. A byly to krásných 25 let teda, jako. Mm-hmm. No a pak jste přišel do Prahy, no a teďko už jste teda tady zabydlenej, dobře bych řekl. A vlastně těch příležitostí máte taky hodně. Vy jste tady byl v roce 2016 nebo kdy? To bylo, když jste hrál Gottwalda, ne? To bylo po Gottwaldovi, no. Po Gottwaldovi, no. Ten hlavní přesun, no. Po jako vlastně těžký. S tou partou Honza Mikulášek, Dora tenkrát ještě Víceníková, Petr Štědroň, co přišli na zábradlí, tak já jsem s tou partou se přesunul z brněnské reduty s tím tvůrčím týmem na zábradlí. Na zábradlí. No ono to Brno jako se roztahuje všude. Ve vládě jich je plno, že jo. Kdy my se zbavíme týhle nadvlády, jako... Co směje nějaký takhle modavák? Jako vadí. Podáte... Vadí vám to ve všech odvětvích, jako... Nevadí, ne, ale podáte dobrou ruku, on vám sežere půl těla, že jo. Na mě to nevadí v těch odvětích, jenom to tak sleduju a vždycky, když je brněnská vláda, tak se zdražuje. Všim jste si? Teda nevím, jestli je v Brně, ale v Praze rozhodně. No ale počkej. Já mám peněz dost, tak já to já věřím, nejímám, no, to... se umíte podporovat navzájem, no. Jo. Ale... Vy taky, tak nevím, co se cukat. Já jsem jeden z mála, tak taky často jezdím do Brna, abych si udržel jaksi dobrou pozici. No, ale recept, jako... no, ale řekněte mi, s tou kapelou jsem viděl fotky, že hrajete na kytaru, to máte jenom tak úplně občasný, nebo jako na zábavě hrajete, nebo kde? Tak je to občasný, tak hraju s Joe Karafiátem, s Tondou Pěničkou, který odešli z garáže, tak hrajeme... Takový... Tak hrajete s muzika Tyler? No, já právě... Tak to je ze zábavy. Ale vypadáte jako zpívající Nečas trošku. To je zajímavý, vy jakmile si vezmete brýle, tak vypadáte vždycky jako Nečas. Nevím vůbec, jak na to reagovat. No tak tohle no, je zajímavý. Teď už ne. Teď už ne. A tohle vypadá, že je taky z nějakého hereckého kousku, ne? Tohle je z Medvěda s motorovou pilou. Aha. Další vynikající představení na zábradlí, skvěle, doporučuju.
To je finská tematika, všechno, okraj společnosti, totální lůzry, ztracenci. Jo. No, policajti... Mám tam nějak blbě prodej, nebo co? Prosím? Se tam blbě prodává teďko? No ne, tak se mě ptáte na divadlo, tak ne, to tady hezký, prodávám. Ne, no to jo, to je správný. Ne, to se ptá, já se jenom tak ptám. Ne, ale mě zajímalo s tou kapelou, když hrajete, co hrajete za žánr? No, hrajeme takový garážový rock. Garážový rock? Hospodský, no. To je mi sympatický. No. On je takový trošku ostřejší asi, že jo? Takový syrovější. No tak to byste mohl tady trošku, že byste si vzal kytaru a... Já nemám popruh, nemám trsátko, jo, nemám nic. Jste řekl ty nejméně podstatné věci. A máme popruh? Já mám svoje trsátko, počkejte, na který hraju jenom já. A zkusil jste někdy, jak hrajete s jiným? Třeba jste doteďka neměl dobrý trsátko. Ale my máme popruh, my máme trsátko. Tak mě to možná začíná docházet. Co jste si vybrali za vál, kluci, teda? Tak řekněte, co jsme schopni doprovodit tady. To nebyla slunce. Ne, to vám říká název písničky. Myslíte naši krásnou písničku Na debila spadlo slunce? No. Takže bychom tak to zrovna začínám na foukací harmoniku v D ladění. Máte ji? My tohle nedělali. My harmoniky dáváme pryč tady. Ono nám to dělá bordel ve zvuku a lidem v televizích. Mm-hmm. Ono na tom malým repráku to je kvílivý. Takže to dáváme do hajzlu. Ale... ne, tak teď ale vážně. Tohle jsem nechci... Tady ještě nebyl člověk, který by řekl víckrát slovo vážně, než vy. Tak najeli jsme to jako na docela vtipný princip. Jo, začátku, to dobrý, tak já proti tomu nic nemám. Jenom spolupracuju. Ne, já proti tomu nic nemám. Mně se líbí, že jako chcete, aby to bylo vážně. Ale takže vážně, oni umějí tuhle písničku? Mm-hmm. Na debila spadlo slunce? No tak neumějí dokonale. Asi tak, jako v Třebíči v garáži, no. A to je pražská kapela, ale... Já vím, že garáž je pražská kapela, to vážně kapela je pražská kapela. Ne, to já vím, a velmi dobrá. A jak jste se seznámili jako, nebo? Jsme se seznámili právě na večírcích, no. Jo. No, jsme si zbyli a pak se nám porozpadaly kapely tak jako různě všem a tak jsme se na večírcích kde, jako v Třebíči? Na šlapání zelí, myslím, to bylo. U kamaráda... A jako v Třebíči? Ne, tady v Praze. Tady v Praze jste šlapali zelí? No, tak... Vždycky k podzimu se nakoupí zelí, to se šlape. A to všechno znám, ale to je takový typický venkovský jako no, obřad. Ale já s kamarádama, protože jsme se znali už jako dřív třeba z koncertu. Tak jste si v Praze udělali takovou Třebíč, jako tak. Ne, my jsme si v Praze udělali zelí, pane Kraus. Já vím, ale že jste šlapali zelí v Praze. Jste byli asi jediný, a dokonce rokeři určitě jediný, co šlapali zelí. Je to naše specialita, tím jsme a právě jedineční. A to jste dělali v bytě někde? Ne, tam u kamaráda v provozovně. Provozovně? No. V jaký? V takový velký, kde se to pak dá vystříkat hadicí všechno. Máte zajímavý vyprávění příběhu, kdy vynecháte jen to důležitý a zbytek rychle řeknete. To v provozovně čeho? Jako v obchodě? Ne, no, tak, takový bufet, no, v podstatě. No. Kantýna. Kantýna. A tam kamarád jako pracoval, takže večer... No, kamarád i kamarádka ještě. Tam pracovali, no. Tam taky bylo to zelí. No a tam po zavíračce jsme tam naběhli. Po zavíračce se tam naběhli, malinko sešlapali. Zelí, prostě našlapali to, osolit, ukmínovat, prostě dobře toto, tu vodu z toho dostat, no pak se to nechá kvasit, pak je to výborný. Ne, to jste popsal mistrně, já tomu věřím. Ale v životě jsem neslyšel o někom, kdo v Praze takhle šlapal zelí, ale když mě to vysvětlíte, že v kantýně, tak to chápu. Vážně jste o někom takovým neslyšel? Ne. Já jsem ještě neslyšel o někom, kdo v Praze šlape zelí, ale na druhou stranu začali jsme tak, že jsme se bavili o té kapele a dostali jsme se k tomu zelí. No. Čili vy jste tam... Že ta kapela se sešla jako přes tady ty kamarádské večírky, jako šlapání zelí. Aha, to je večírek, jo, jo. A když spolu šlapeme to zelí a děláme jo, to zelí, tak nemohli bychom hrát rovnou, stejně jako se rádi potkáváme. A tadyhle třeba ta písnička Na debila spadlo slunce, nebo tak, kdo píše ty texty? No to je instrumentálka zrovna. Jo. Mm. No a vy do toho nezaspíváte něco svýho, jako? No to nezaspívám. Jak to? Něco vážného?
To mě vážně nic nenapadá. Ale tak víte, instrumentálka, tak můžete do toho udělat nějaký recitativ takovej. Neudělám. Ne, já tak foukací harmonie, nenuďte mě k tomu, vážně. Ale dejte sem tu kytaru teda. On si chce zahrát jenom tak. Já si nechci zahrát, vážně si nechci zahrát. Ne. Ne, já myslím, že byste to předvedli, že to opravdu umíte, oni vám to některý nevěří. Prosím vás, kdo mi to nevěří? Jenom si to zesil. To se lehce řekne, ale těžko udělá. Nerozflákejte to, jo. No. Díky. Musím vám říct, že hrajete vážně dobře. Dámy a pánové... Nečekaně, vážně. Tak ještě jednou, zkazil vystoupení. Odhleňte se, já bych tady rád něco řekl. Já mám kašel, ale vážně. Kašel. Bude covidák jak víno, no to nevadí. Dobrý, máte chvilku? Mám prášky, rovný. Dámy a pánové se... naši... No. Dámy a pánové, naším dalším hostem je...